Unikátní mobilní kino pražského dopravního podniku vyrazilo na jednu ze svých posledních letošních zastávek. Svou nafukovací projekční plochu tentokrát postavilo v areálu psychiatrické nemocnice Bohnice. Projekt Kinobus je tady 12 let, vlastně je to imidžová kampaň dopravního podniku a cílem té kampaně je nejenom, že naši cestující vozíme každý den do práce, ale že jim přivážíme i tu zábavu právě do blízkosti jejich bydlišť. Přijedeme na místo zhruba 4 hodiny před začátkem promítání, tým náš vybalí, nafoukne plátno, který je 8x4 metrů, ta projekční plocha, a v podstatě pak čekáme, až přijdou diváci a začínáme vždycky po setmění. V areálu nemocnice tak občané Prahy 8 mohli shlédnout jednu z aktuálních filmových novinek zcela zdarma. Snímek Největší showman se tak stal třetím filmem, na který městská část své obyvatele v rámci Kinobusu pozvala. Městská část Praha 8 zve každoročně Kinobus dopravního podniku hlavního města Prahy na promítání. A chceme zpestřit vlastně letní dny všem obyvatelům Prahy 8 a nabídnout filmy v příjemné letní atmosféře ve venkovním prostoru. My jsme se přišli pobavit, protože je krásně a Kinobus máme rádi kdekoliv, tak jsme rádi, že je i tady u nás v Bohnicích. Když je tady nějaká akce, tak se vždycky přijdem podívat, a s dětma jsou prázdniny na konci, je tak poslední zážitek. Nejvíc se těším na film samozřejmě, že se můžu posadit jako venku s přáteli a doufám, že letos ještě stihnu jeden film v Kinobusu. Úplně poslední zastávkou, kde v tomto roce Kinobus ještě zastaví, bude Sluneční náměstí v Praze na Hůrce. Konkrétní program mohou zájemci nalézt na webových stránkách pražského dopravního podniku. Kristýna Svobodová, Televize Praha.